Já jsem introvert, málomluvný a nevěřím moc na to, že je k něčemu dobrý dávat lidem rady. Ty lidi tam zavřem, oni musí vypnout telefony, zavřít laptopy a týden nedělají nic jiného než angličtinu. Jsem přesvědčený o tom, že vzdělávání není o přenosu informací z hlavy nějakého moudrého učitele k hlavě nějakého méně moudrého žáka. Vzdělávání podle mého názoru, a jak v tom užším slova smyslu, tak v tom širším slova smyslu, je o vytvoření prostoru. Hledal jsem to u lidí, který jsem znal, já vždycky vytipoval nějakého šťastného a pak jsem kolem něj jako chodil. A když jsem se mu najednou dostal blízko, tak jsem zjistil, že on to není, zase není až tak jako šťastný. Jako. Tak spoustu tady už vám neřeknu, ale